Bezděz, hrad založený roku 1264 Přemyslem Otakarem II. V 17. století se tenhle hrad stal majetkem rodu Valdštejnů. V 19. století se tady inspiroval Karel Hynek Mácha k napsání svojí básně Máj. A dneska se tady inspiruju já k natočení tohoto cestovatelského vlogísku. Byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj, byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. Na samotný hrad Bezděz vede poměrně pekelný stoupání. Připravte se tak na 15 minut cesty docela do kopce. Po malým sportovním výkonu konečně projdeme vytouženou hradní bránou. A kde jinde si pak na Bezdězu odpočinout, než takhle pěkně na Královské stolici? Výsadou hradu Bezděz je to, že nikdy neprošel žádnou výraznější přestavbou, takže ho dneska můžeme obdivovat tak, jak tady byl ve 13. století postavený. Samozřejmě s přihlédnutím k obvyklému opotřebení několika stovkami let. Na kapli svatého archanděla Michaela se ovšem plynutí času moc nepodepsalo. Buď je to zázrak, anebo tady přece jenom nějaká malá opravička proběhla. Naopak do královského paláce se zub času zakousl poměrně s chutí. A jak to vypadá na velké věži? Mimochodem, velká znamená 34 metrů. No, velká věž je evidentně obyvatelná dodnes, akorát místo lidí se tady přemnožili nějaký lítající mravenci. Fuj! Mnohým návštěvníkům dělají evidentně radost. Ale nebojte se nic, na hradě samozřejmě můžete navštívit i nepoměrně klidnější prostory. No a konec konců pro hezký výhled nemusíte jenom na hradní věž, ale naskýtá jej i druhý hradní nádvoří. Tak to byla prohlídka hradů, ale ještě mám 2 tipy, co v bezprostředním okolí hradu Bezdězu podniknout. První tip je posilnit se na následující aktivitu v téhle taverně s láskou Karel. Je to na českých hradech a zámcích naprostý zjevení, je to fakt gastronomie a vaří tady naprosto senzačně. Druhý tip je výšlap na Malý Bezděz, teda pokud si chcete hrad Bezděz prohlídnout pěkně z dálky v celý jeho kráse. A teda taky pokud máte ještě náladu na jedno stoupání do kopce, protože je to fakt krpál. Myslím ale, že jakmile se vám začne odkrývat výhled na hrad Bezděz, tak budete rádi, že jste ten jeden vejšlap navíc ještě podnikli. No nic, takže nazdar z Bezdězu a určitě neuděláte špatně, když se tam zajedete sami podívat.